Ahoj, já jsem Jonáš Krejčí, vnitřní povař české reprezentace do 15 let a chtěl bych vás pozvat na dnešní zápas v 7 hodin proti Francii na městském baseballovém stadionu. A všichni fanoušci, kteří nemohou dorazit, tak nám můžou držet palce a fandit na YouTubeovém streamu na kanále Baseball Check. Check team!